poprosím teda Petra Viktorina, aby nám predstavil alebo prednesol svoju prednášku. Rozmýšľali sme, že aká prednáška by bola vhodná na otvorenie konferencie a myslím si, že nič lepšie ako prednáška o importe by nebolo vhodným otvorením konferencie. Takže nech sa páči, Petr, povedz nám niečo o importe. Jo, díky. Dobré ráno. Díky, že jste přišli na dnešní slovenský den. Jak jste si možná všimli, tak tato přednáška nebude ve slovenštině, ale v češtině. Navíc slajdy mám v angličtině, takže jazyků je tady spousta. Doufejme, že Python tam bude zastoupený taky. Takže já jsem Petr Viktorin, pracuji v Red Hatu. Rád bych vám něco řekl, co se stane, když zadáte v Pythonu takovýhle nějaký příkaz. Možná znáte, když jdete na pohovor k nějaké firmě, tak se vás můžou zeptat, co se stane, když napíšete adresu do internetového prohlížeče a zmáčknete Enter. A víte, že tam jdou nějaké DNS dotazy a načítá se JavaScript a renderuje se to a je toho strašně moc. Tak tenhle tento jednoduše vypadající příkaz za sebou taky skrývá docela velkou komplexitu. Na posledním PyConu v Americe byl tříhodinový workshop, který to tak nějak ukazoval, co se tam dělá. Já tři hodiny nemám, takže to musíme vměstnat trošku do menšího času. Projdeme si, co se tak většinou stává, když ten import uděláte, ukážeme si, co je tam zajímavého. A když už to tak budete vědět, tak je to popsané v dokumentaci celkem dobře. Ze začátku se tam špatně orientuje, ale na to je tato přednáška. Takže, napíšete import random. Co se stane? Tenhle příkaz se přeloží do nějakého bytecodu a co ten bytecode pro tenhle příkaz udělá, je zavolá funkci import opodtržitkovanou a výsledek přiřadí do proměnné. Tohle není až zas tak složité. Trošku problém je, když máme nějaké složitější importy. Tady ty tečky znamenají, když jsou v nějakém balíčku a importuju něco relativně v rámci toho balíčku. Tohle se taky překládá na volání importu, to volání je trošičku složitější, ale máme to všechno popsané, takže když budete chtít, tak se můžete podívat. Tohle toto celé potom volá nějakou mašinérii, která ty importy zprostředkovává. Druhý způsob, jak tu mašinérii zavolat, je na to přímo použít API z knihovny importlib. Takže tady ta opodtržitkovaná import sloužila dvěma věcem. Jednak proto, aby se dali importovat moduly, když neznám předem jméno toho modulu, že se to tam dáte jako řetězec. A druhá věc, na co se dala použít, je dala se vyměnit za nějakou jinou funkci, takže jste si mohli napsat vlastní import. Tohle toto už dneska se nedoporučuje, protože Python 3 přešel na importlib, což je máme live tweety, super. Což je knihovna, která je napsaná v čistém Pythonu, takže ji může používat PyPy a Jython a podobně a všechny importy budou v Pythonu se chovat stejně. Takže opodtržitkovaný import už dneska moc neuvidíte. Tak, teďka tady k té mašinérii. Tu tady dneska popíšu, nebudu se zabývat věcma jako zamykání, kešování, starýma Pythonama a podobně. To by nás drželo moc dlouho, kdybyste to chtěli vědět, tak se podívejte přímo do kódu. Zjistíte, že naprostá většina toho kódu je o tom, jak to udělat správně pro thready a jak to udělat tak, aby se to zhruba schovalo stejně jako staré verze Pythonu. To je vždycky ten největší problém těch nových věcí. Takže, co se stane, když něco naimportuju? Ten kód vypadá zhruba nějak takhle, jak jsem říkal, je trošku větší, ale tohle je ten základ. První věc, na kterou se ten kód podívá, je podívá se do slovníku sys.modules.
Systečka modules je cache. A důvod, proč tam ta cache je, že když dvakrát naimportuju tu stejnou věc, tak ten druhý import nedělá nic jiného, než že ten modul prostě vezme ze slovníku. Sysmodules je normální slovník, což znamená, že se s ním dají dělat zajímavé věci. Když z toho slovníku ten modul dám pryč a pak naimportuju ten samý modul znova, tak už nedostanu ten samý modul, ale dostanu úplně novou kopii, všechny funkce, všechny třídy v tom modulu budou nové. Další zajímavá věc, co se s tím dá udělat, je dát do toho přímo, do toho slovníku přímo něco. To něco nemusí být ani modul. A pak, když to naimportuju, tak se to podívá do toho slovníku a vrátí mi to, co tam je. Takže můžu takhle naimportovat něco, co není modul, co se chová nějak podivně. Některé knihovny to využívají, že když je naimportujete, tak oni se v tom slovníku vymění za nějaký jiný objekt. A pak můžete dělat nějakou magii s tím modulovým objektem. Ne, že bych to příliš doporučoval, ale když se vám to stane, tak je to udělané takhle. Druhá věc, co ten kód udělá, je nějakým způsobem najde kód k tomu modulu, aby ho mohl inicializovat. Python se dívá do sys.path, což je seznam cest, kde Pythonní moduly můžou žít. Na mém systému to vypadá nějak takhle. Napřed je tam aktuální adresář reprezentovaný prázdným řetězcem, pak nějaké systémové knihovny a podobně. Do sys.path se dá přidávat nové věci, takže když potřebujete naimportovat z nějaké nestandardní lokace, stačí to přidat tady do toho sys.path. Funkce findSpec, jak už jsem říkal, nějakým způsobem najde, odkud se ten modul bude načítat. Je to opravdová funkce, jmenuje se importlib.util.findSpec a když budete chtít vědět nějaké informace o modulu, aniž byste ho importovali, tak ji můžete takhle použít. Jo? Tohle je zhruba celkem bezpečná operace. Nepouští to žádný pythonní kód. Jenom vám to vrátí. Jo, modul antigravity bych načítal tady z tohohle toho místa. Zjistil jsem, že to je nějaký pythonní soubor ve standardní modulové cestě, takže načítal bych ho tady odtud. Vrací to nějaký objekt module spec, kde jsou všechny informace o tom, jak se moduly načítají. Ten spec si můžete vzít i z jakéhokoliv importovaného už modulu. Máte ho v atributu podtržitkovaný spec. Takže až budete mít po ruce nějaký Python, tak si s ním můžete pohrát. Můžete se podívat, odkud se který modul načetl. Další věc, co ten kód dělá, je ten modul najde. My si to projdeme později podrobněji, ale jsou tam dvě hlavní věci. Prvně se nějaký modulový objekt dá do té cache, do toho sysmodules, a potom se nainicializuje. Ve většině případů ta inicializace se dělá tak, že se vezme zdroják toho modulu a projede se normálně pythonní kód, čímž pádem se nainicializují všechny atributy toho modulu, všechny funkce, všechny třídy se přidají do toho modulového objektu, který se předtím dal do té cache. A potom, co se tohleto udělá, tak se ještě jednou ten modul vezme z té cache. Kdyby náhodou ten modul v té cache něco změnil, tak aby se to projevilo a pak se vrátí. Takže základ je celkem jednoduchý. Komplikace přijdou, když se bavíme o balíčcích a podmodulech. Pardon, to až příště. Takhle. Kód je docela jednoduchý a když tento kód můžete mít na paměti, když se vám stane něco divného, když zkusíte něco naimportovat a ono to nefunguje. Typický příklad jsou cyklické importy.
Jak funguje takový cyklický import? Mám tady dva bytní moduly. Každý se snaží naimportovat ten druhý modul a něco z něho použít. Jestli jste to někdy zkoušeli, možná víte, že to nejde. A tady s tímhle kódem už víte, proč to nepůjde. Takže co se vlastně stane? Začne se importovat foo.py, takže napřed se podíváme, jestli už je v sysmodules, on tam není, protože jsme ho ještě neimportovali, tak se podíváme odkud a začneme ho načítat. Napřed se dá prázdný modul do sysmodules a potom ho inicializujeme. Takže projedeme tady tento kód. První věc, naimportujeme bar. Tak jak se importuje bar? Podíváme se do sysmodules, jestli tam už je, on tam ještě není. Podíváme se, odkud ho chceme importovat, začneme ho importovat. Napřed dáme prázdný modul do sysmodules a potom projedeme ten kód. Projedeme kód, takže první příkaz je import foo, takže začneme importovat tady foo. Jak se to dělá? Podíváme se do sysmodules a v tomhle případě tam už je, protože předtím jsme ho už tam dali. Takže se jenom vrátí. A teďka ho zkusíme použít, tady zavoláme nějakou funkci. Problém je, že ta funkce se definuje až tady, takže k tomu se ještě import toho foo nedostal, takže tady nám to zavaruje z attribute error, takováhle funkce na modulu foo není. Jo, takže když se vám něco podobného stane, cyklické importy se dají projít tady s tímhletímto kódem. Tak. Teď už se dostanu k podbalíčkům. Balíčky a podmoduly vypadají tak většinou, že mám nějaký adresář, v něm mám nějaký opodtržítkovaný init. Ten se chová jako kód toho celého balíčku a potom mám nějaké podbalíčky, které můžu importovat stylem balíček.podmodul. Jak se to chová v tomto případě? Přidávají se tam dvě věci. První věc je, že path, která se předtím brala z té globální cesty, z globální konfigurace, tak teďka se vezme z toho nadbalíčku. Takže každý modul, který je balíček, má nějaký atribut opodtržítkovaný path, kde je seznam všech cest, ze kterých se budou importovat ty podbalíčky. Je to zase jenom seznam, dá se měnit, dají se do něj přidávat další věci, takže když budete dělat balíček, který chce importovat z několika různých lokací, tak tam všechny ty lokace přidáte do path a bude se to importovat správně. Další věc je, že se přidá tento kód, takže na začátku, předtím, než se vůbec začne ten podbalíček importovat, tak se naimportuje ten rodič. Takže není možné naimportovat urllib.parse bez toho, aby se napřed naimportoval urllib samotný. Tak a pokud importování toho rodiče nějakým způsobem zařídilo, že už je naimportované to, co chceme naimportovat vlastně ve finále, tak se to jenom vrátí. Druhá věc, co se stane, že ten modul, ten podmodul se přiřadí jako atribut tomu balíčku. Takže když já naimportuju urllib.parse, tak se mi nastaví jenom proměnná urllib a můžu se k tomu dostat přes atribut. Tak. Když znáte tady tenhle kód, tak můžete řešit složitější importové cykly. Typicky něco takovéhodle, když mám nějaký balíček, importuju z něho dva různé podbalíčky a v jednom z těch podbalíčků se snažím použít hodnotu z toho druhého podbalíčku. Takže jak by fungovalo tohle toto? Chci naimportovat třeba foo, takže se podíváme, jestli je v sysmodules, tam není, takže jdeme importovat. Není to podbalíček, podíváme se, kde je.
dáme prázdný modul do SysModules a můžeme projít ten kód. Takže první příkaz je, naimportujeme něco z foo, z foo.main. Takže zase podíváme se, jestli v SysModules tam není, dáme prázdný balík, naimportujeme toho rodiče, což se dělá jenom tak, že se vezme ze SysModules, protože tam už jsme ho dali. A projedeme ten kód. Takže import foo, zase se jenom vezme ze SysModules. A pak chceme použít foo.const, které ještě se nenaimportovalo, takže tady nám to zhavaruje. O, takže zase, až budete mít nějaký podobný problém, tady máte algoritmus, jakým se to dělá, můžete to projít. Kdybyste to procházet nechtěli, tak pro vás mám 5 základních rad, které, když budete dodržovat, tak se vám tyhle tyto problémy nestanou. Takže v initu jenom importujete z těch podbalíčků, můžete tam nastavit all a nic jiného tam nedělejte. Když máte jakoukoliv funkcionalitu, udělejte si na to podmodul, naimportujete to z toho podmodulu. Bude to, jako není to úplně nutné dělat, ale když to takhle budete dělat, tak nebudete mít problémy. Co se těch podmodulů týče, ty by neměly importovat přímo z initu, ty by měly importovat z konkrétních podbalíčků, kde víme jako autor toho celého balíčku, kde vlastně ta naše funkcionalita je. A neměly by samozřejmě mít cykly mezi sebou. Tak. Teďka se trošku podíváme na to, kde, odkud se vlastně ty moduly budou importovat. Jak zjistíme tu cestu nebo ten soubor, kde vlastně ten modul žije. Takže kde takový modul máme? Když už ho máme naimportovaný, můžeme si ho vypsat a ono nám to přímo vypíše, odkud jsme ho vzali. Kdybychom to chtěli trošku programověji, můžete se podívat na atribut file, podtržítkovaný, kde máme cestu, odkud se to naimportovalo. Když tohle udělám s modulem třeba sys, tak mi to žádnou cestu neřekne, atribut file taky neexistuje. Ví někdo, odkud se mi vzal ten modul sys, kde vlastně na tom systému, na tom disku mi žije? Tak na mém systému, protože mám Linux, tak mi žije v souboru user bin Python 3. Mi přímo zakompilovaný v té binárce toho Pythonu. Máme několik druhů modulů. Ty, které si napíšeme sami v Pythonu, tak těm se říká takzvané source moduly. Jsou napsané v Pythonu, je to jeden soubor na každý modul. Pak máme takzvané built-in moduly, které jsou napsané většinou v C-čku nebo v nějakém jiném kompilovaném jazyce a jsou zabudované do té binárky, zabudované do Pythonu samotného. Pak můžeme mít extension moduly, které jsou taky kompilované, ale jsou načítané z disku. Jsou načítané z nějakých sdílených knihoven. V některých distribucích Pythonu je to třeba math. A pak máme takzvané zmrzlé moduly, což jsou věci, které jsou napsané v Pythonu, ale jsou zakompilované do té Pythonní binárky. Jedna věc, která je takhle udělaná, je samotná importlib, protože k tomu, aby jsme načítali moduly ze souborů, potřebujeme importlib. Takže importlib samotná se z modulu načíst nedá. A potřebujeme je to teda napsané v Pythonu, takže potřebujeme ten Pythonní bytecode mít zakompilovaný přímo v binárce. Tak, a jak teda funguje načítání takového souboru? Základní věc, na kterou se ten kód dívá, je seznam sys.metapath. Tam jsou takzvané findery, které zjišťují, kde ten modul bude.
Takže když chci naimportovat modul sys, tak se Python zeptá, tady built-in importér, existuje nějaký built-in modul, který se jmenuje sys. Built-in importer se podívá na zakompilovaný seznam modulů a zjistí, že sys tam je, takže přímo vrátí informace o tom, že tam je. Když chci naimportovat modul random, tak ten built-in není ani frozen, takže se to zeptá toho posledního, toho Pathfinder, který je trošičku složitější. Ten se dívá na jednak na syspath a jednak na takzvaný path hooks. Syspath to je ten seznam, odkud se moduly můžou importovat a může v něm být několik druhů záznamů. Tady máme jednak adresář a jednak nějaký zip soubor. Pro každý tenhle tento záznam existuje nějaká jiná mašinérie, jak se z toho importuje. A seznam těch možností je tady v tom pathhooks. Takže Python se pro každý tenhle tento záznam podívá, dá se to naimportovat zip importérem, dá se to naimportovat tím filefinderem. A když jeden z těch pathhooks řekne, jo, já umím importovat zip soubory, tak se použije. Takže tady ten pathhook, která se umí dívat buď to do zip souborů nebo do adresářů a můžeme si napsat i vlastní, který se dívá třeba do nějakého jiného archivu. Někteří odvážní lidé napsali pathhook, který se díval na URL, importoval přímo z internetu, což není moc bezpečné, ale jde to. Funguje to teda takhle, je tam jednoduchý for cyklus, který projde tu syspath, podívá se na ten správný pathhook. A když už teda importujeme z nějakého toho adresáře, tak se to tam dívá na soubory s konkrétní příponou. Těch přípon je hodně, SO jsou na Linuxu sdílené knihovny na ty extension moduly, pak tam můžeme mít PI, což je ta typická varianta, a PIC, k tomu se ještě snad dostaneme potom. To je vlastně zkompilovaný už bytecode. Tak, když teda zjistíme, odkud se modul importuje, tak se vyrobí objekt module spec, což je jenom datový objekt, který má několik atributů. Většinou jsou to řetězce, má tam jméno, cesta, odkud se importuje, cesta, kde máme zkompilovaný bytecode, pokud ho už máme nakešovaný, a několik dalších věcí, které vlastně může používat potom zbytek té importovací mašinérie. Důležitá věc z toho je loader, což je objekt, který se stará o to, aby se ten modul potom nainicializoval. Tak, tohle toto je teda celý to fine spec. Potom se podíváme na to, jak se ten modul vlastně naimportuje. Tenhle kód je docela jednoduchý, když už máme ten module spec, tak zjistíme, jestli ten loader umí vytvářet moduly, což většina loaderů neumí a jenom uděláme prázdný modul. Modul je v podstatě jenom objekt, který má přiřazené jméno. Potom nastavíme atributy toho modulu. Z toho speku, ten spec samotný dáme do atributu opodržitkovaný spec, jméno toho modulu dáme do podržitkovaný name a podobně. Důvod tady tohodle toho je, že ve starších verzích Pythonu nebyly ty speky, takže všechno bylo tady v těchto atributech. A tudíž, aby starší kód, který potřebuje ty atributy, fungoval, tak to tam potřebujeme dát. Nevýhoda toho je, že teďka jsou dva zdroje informací a není vždycky úplně jasné, jestli se ta informace bere ze speku nebo z toho atributu. Takže vždycky, pokud jeden měníte, tak doporučuji změnit i ten druhý, jinak nemusí všechno úplně fungovat. Na druhou stranu většina lidí tyhle věci nemění. Ještě trošku k atributům, protože to ne všichni ví. Atribut modulu a
proměna je v podstatě to samé. Když já si pustím Python, naimportuju si modul main, což je ten základní modul, ve kterým se pohybuju, když mám interaktivní Python konzoli, tak můžu nastavit proměnou a ta proměna se mi objeví jako atribut tohoto modulu. Stejně tak můžu nastavit atribut modulu a objeví se mi to jako proměna. No, takže když Python projde kód toho modulu a pustí, co je tam všechno napsané, tak definice funkce dělá jenom to, že tu funkci dá do nějaké proměnné, a protože proměnné jsou to samé, co atributy modulu, tak když nadefinuju funkci v nějakém modulu, tak je to to samé, jako kdybych tu funkci přiřadil jako atribut toho modulu. Další věc, která tohle toto umožňuje, je taková ta klasická řádka if name je main. To znamená, že pokud to jméno toho modulu je ten základní modul, který se spouští defaultně. Tak. Takže potom, co se tohle udělá, tak se ten modul prázdný zatím skoro dá do sysmodules a potom se projede ten kód, který jsme našli na disku. Takže dá se to zhrnout těma dvěma bodama, co jsem ukazoval předtím. Prázdný modul se dá do sysmodules a pak se naplní tím, že se provede ten kód. Tak, to je skoro všechno. Ještě jedna věc, jak se vlastně dostane ten kód z disku, který se má provést. Tam je trošku komplikace s tím, že Python kód se kompiluje do bytecodu a ten bytecode se potom cacheuje a vznikají PID soubory, se kterými jste se asi už všichni setkali. Takže když mám nějaký ten module spec, tak ten má jednak místo, odkud se importuje, nebo kde se hledá ten kód samotný, a jednak místo, kde se bude dávat, nebo odkud se bude načítat ten zkompilovaný bytecode. Tahle tato cesta nemusí existovat, ta se jenom vypočítá z toho origin a vůbec se nikdo nedívá, jestli existuje, když se vytváří ten module spec. Když to potom chci naimportovat, nebo když to chci načíst, tak se podíváme, jestli v té cestě opravdu nějaký ten soubor je. Pokud ano, tak se podíváme, jestli má stejný datum nebo stejný čas změny jako ten původní PI soubor. Ten čas změny je zapsaný v tom souboru, takže když změníme ten PI soubor, tak to invaliduje cache a musí se kompilovat znova. Kromě toho je tam ještě zapsaný, jak byl ten soubor původně velký a pro kterou verzi Pythonu je. Takže když všechny tyto věci sedí, tak se použije bytecode z té cache. Jinak se skompiluje Python ze zdrojáku, nebo ten modul ze zdrojáku, a ten výsledek se pokusíme nahrát do té cache. Pokud se tohle nepovede, tak to ničemu nevadí a jenom se tenhle krok přeskočí. Důvod, proč používáme tady adresář PyCache a nějaký tady tag z verzí Pythonu, je ten, aby jsme zabránili tomu, co se stalo v Pythonu 2, že když jsme měli soubor py a soubor pic v jednom adresáři vedle sebe, potom jsme smazali ten py soubor, tak se to importovalo pořád dál z toho PIC. Vypadalo to, že je tam nějaký prostě zombík, který se chová stejně jako ten původní modul, a i když ten původní modul jsme vymazali. V Pythonu 3 máme ten podadresář, takže ta importovací mašinérie se vůbec nedívá do toho podadresáře, ta se dívá jenom na to PI a potom, když ho teprve najde, tak se koukne, jestli náhodou existuje ta cache. Čili není tady tento problém.
Na druhou stranu někteří lidi to používali tak, že distribuovali jenom ty PIC soubory a doufali, že tím znemožní ostatním, aby zjistili, jak to vlastně funguje. Což jim jako moc nepomohlo, ono se to stejně dá zjistit, ale funguje to pořád, když to z toho PyCache vytáhneme ven, tak se to pořád bude importovat stejně jako v Pythonu 2. Tak jo, tím bych to ukončil. Kdybyste zapomněli některý ten kód, tak tady máte všechno, co potřebujete vědět o importech. Kdybyste chtěli vědět něco víc, zdrojáky jsou k dispozici. Jak říkám, je tam toho spousta okolo zamykání, okolo zpětné kompatibility, ale když si projdete dokumentaci, tak teď už byste tomu měli rozumět. Jo, děkuju. Máte nějaké otázky? Ďakujeme veľmi pekne Petrovi za komplexné predstavenie importu. Na prvý pohľad veľmi jednoduchej záležitosti, tak vidím, že nie je to až také jednoduché. Počas prednášky sa objavilo, alebo teda postupne ešte ľudia pripisujú otázky, ktoré teda vznikli. Máme asi 10 minút času, tak myslím si, že stihneme asi väčšinu z nich zodpovedať. Otázka, ktorá získala najviac hlasov, je, či je nejaký zásadný rozdiel v tom, ako sa spracováva príkaz from foo import bar a oproti import foo.bar. No, celá ta mašinerie funguje stejně. Jeden rozdíl je v tom, jakou to nastaví proměnou. Když udělám from foo import bar, tak mi to nastaví proměnou bar. Když udělám import foo.bar, tak mi to nastaví jenom foo. S tím, že vím, že v tom atributu bar budu mít to, co chci. A jinak tam jako rozdíl není. Ďalej sa nám vyskytla otázka, tá bola jedna z prvých, že či bude a kedy bude fungovať príkaz import coffee. Import coffee bude fungovať celkem rýchle. Stačí udelať soubor coffee.py a dát ho niekam do sys.path. Takže není problém. Kdybyste chtěli jako to udělat profesionálněji, tak si uděláte setup.py, vyvěsíte to na PyPI a pipem si můžete nainstalovat kafe. Doufám, že o tom všichni sníte. Věděl byste nám v krátkosti, nevím teda, či všetci poznají příkaz import this, věděl byste nám v krátkosti povedat něco k tomuto? Import this je jeden z modulů, který je v Pythonu hodně dlouho. Je tam proto, že kdysi se Tim Peters, jeden z autorů Pythonu, který napsal například implementaci řazení, která teďka převzali skoro všechny, nebo kterou přepsal spousta jazyků, včetně Ruby a Javy, tak se zamyslel nad tím, jakým způsobem se Python vlastně vyvíjí, jak vlastně se designuje ten jazyk. A zhrnul to do 20 takových krátkých bodů, z nich 19 bylo sepsaných a lidem se to líbilo tolik, že to přidali do Pythonu. Jinak doporučuji se podívat na zdroják toho modulu. Kdybyste nevěděli, jak napsat 13 transformaci, tak takhle se to píše. OK, děkujeme velmi pěkně. O tomto myslím si, že málo kdo věděl.
aby sa nám podarilo dodržať časový harmonogram, tak ostatné otázky budem musieť, žiaľ, teda budeme musieť preskočiť. Pokiaľ vás stále zaujímajú týchto asi 5-6 otázok ešte tam ostalo, môžete sa o tom porozprávať s Petrom počas prestávky, či už teraz asi 5 minút, alebo skôr možno počas obeda. Počas, tam je taká dlhšia predstavka, takže ďakujem veľmi pekne. Ešte bych teda odpověděl na pár vteřin na to, co tam bylo, v jakém pořadí se importují moduly se stejným jménem, v tom pořadí, v jakém je to tam specifikovaný, první vyhrává. Je tam forcyklus a první to vyhrává. Ďakujem veľmi pekne.